A je tady další díl dokumentu o třetí B. Sakra, ne? Ano, vypravili jsme se do ostravské zoo společně s naší třídou, tady s torzem naší třídy. Je tady 15 kousků holek a kluků. Ani ne, 14 dokonce. A dokonce i s Honzou. Domča byla uzavřena do arény. Počkej, tak já to jenom. A teď z Kaspromíšu. Míša Nitrová tady s náma dneska není, ale je tady v zastoupení svého královského dvojčete, království zvířat lvice. Stejně elegantní jako ona. A tady jsou ODSáci, modří ptáci. A Marku, na jaké zvíře se cítíš ty v naší třídě, kdyby ses měl nějakému zvířeti přirovnat? Lev. Jsi lev, jo, tady. Manžel od Míši. Míša je lvice. Lvice, už je natočené, no. Dívej, ignorant. Stejně otrávený. Tak asi to dá, obrovský. A tady je zkaz pro paní profesorku Kionkovou, marsupial a pouch. Passerby. No a tady to toho. To je Dominika, Domča Gorgošová, naše hrošice. Tady si dokonce dala řasenku. Jo, ať se překulí, prosím. Hrošinec, ty ňu, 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 ňu. Tenhle hroch právě provedlo něco velice nechutného. A to mládě je staré zhruba 3 týdny. No a tady máme nějakou surikatu. No se není vidět, ale je to Domča Koflerová v noci na Facebooku. A tady máme zřejmě Davida s trubkou, s troubícím nástrojem. Velice pohodlné zvíře. Stejně jako David. Na jaké zvíře se cítíš ty, Pepo? A tak bych viděl mezi něco pici a hrochem, ale Edit tomuhle ptákovi dala kousek nějakého krosantu, takže za chvilku se nadme, nafoukne a praskne. Středa 10:37. Naše skupina vyráží do pavilonu Žira. Před námi se objevily neznámé šelmy. Situace se začíná pomalu přiostřovat. Středa 10:40. Situace je vážná, obloha je zatažená. 10:41. Skupinka vstupuje do pavilonu Žira. 10:41. Tady je ta zebra. Tady je ta zebra, Hanka. Hanka se konečně setkává se svým zvířecím protějškem. Ahoj, ahoj, prosím tě, co bys vzkázal divákům? No, tady máme žirafy a asi byste netypovali, kdo to bude. Tohle bude Štěpán Kotek, protože on očividně něco ví o tajemství jejich dlouhého krku. V zeměpisném semináři jsme se dozvěděli, že krk mají dlouhý kvůli okusování listů ze stromu Boab, který se tady normálně jmenuje Baobab. A to je jedno. Tady paní učitelky, ne tady ta, ale tady ty, to rozjíždějí pěkně z jiné školy. Objednali si 3 rumy a 2 vodky. Tak fakt? Nevím, pro koho je ten 3. rum, ale... Pro mě! Ta Alfa se ozvala. A je tady lunch time. Slečna. Ne. Slečno.
Já a můj kamarád Pav. A teďka se nemůžeme shodnout, kdo z naší třídy to je. Ne, pomotor na tebe zautočí. Ty nejspíš Peťa, Denča a nevím kdo dohromady. On úplně na něj dělal tyhle. Ochotové děti. Máte v hubě hlašáky. Tak, na tohle se musí podívat Honza Gerig. Honzo, jak je tohle možné? Alo, fok. Tyjo, dívej. Jak to, že nejsou v kanále? Tam, kde patří. Víš, to seš ty, Honzo, ne? Vidíš, prdel ukazuje. A on se čepe, že to je těma. To je samý cena. To je drsný. Já mu prdel půjdu natočit. Prdel je lepší. Co všichni vidí na těch pérech? No, prdel, no. Já už se s váma loučím. Já už zůstanu tady v téhle zoo jako exemplář. Že, Marku? Jo, tak mi dej kameru. Jo. Já už jdu do klace. Tak do čau. Čau. Můžu na stromy? Jo, běž. A další takový klíňas v pohodě. Lemur. Ne, spíš Ondra nebo Martin. Už to by muselo být trošku víc perverzní, že jo, Martine? Ale tak. Tak, toto je Hanky idol. Do takovýchhle proporcí chce prýst hubnout, takže ne žirafa, ale teda zebra, ale tahle anorektička. Maras. To je pěkný 12-teráček. Si představ, že to potkáš v lese. To je jasný Vojta Harček. A vedle něho Laňka. Už chčije. A jak to může být Laňka? Kde chčije? Kdo chčije? Tak si žár. Kde chčije? Nemůže být Laňka zrovna. A Domča, jenom rychle záběr. Domča, nevím, jestli jsem Domču Koforovou zabral někdy. No ňu. To je taková Domča, no. Prostě milá malá. No a jelikož už spěcháme, tak ještě třeba nám chyběla Barča. No a tohle to není Barča. Barča je tam ten holub. Na nic jiného už nezbylo, hele, už spěcháme. Ne, mě to psa. Ne, to dělá asi normální. Akorát Míša nebyla, že? Jak se dávala peníze z turistů? Já jsem tam taky nebyl. Já jsem tam taky nebyl? Tak zítra tam máte být o půl osmi. Ne, dolů, takže panka. Tak to nestihne. A to říkala, že o Rydlanské mosty. Pak, že v Ostravě nemají metro. A už je tady bilancování na konci roku. Já bych teda takhle, co blbnu, já bych mu tišení na trojku dal neklas. Na trojku. Ruky nechceš. Tak jak svým. Je. Půjď. Tady. Konec. No, kdybyste měli nějaké dotazy, nebo vlastně já mám na vás dotaz. Prostě mi napište do komentářů, na jaké zvíře se cítíte. Tady Marek je zřejmě nějaký lenochod, nebo nějaký ten spáč. Thank you.